Čau lidi, tady Vráťa z Austrálie, zdravím vás u dnešního videa. My jsme na cestě do lázní na rekreaci, ale předtím, než dojedeme tam, což máme ještě dalších 30 km, se zastavujeme v Ravenshoe, tady v nejvyšší položeném pubu. Vaří tady výborný srilanský jídla, takže se tady vždycky najíme. Ono totiž v tom Inotu zavřeli hospodu a i když tam měli, tak tam nevařili zrovna nejlíp. Tady to je lepší, tak se tady najíme a pojedeme dál. Je to teda, jak říkám, 30 km, celkově to je asi 180 km z města. No a tam se naložíme do lázní a budeme se rekreovat. To vám všechno ukážu ještě. Kurva, to je hit! Když tě nudí život a marně hledáš únik, přileď k nám a pozdrav! Hey, how you doing? Ravenshoe, takový malý vnitrozemní městečko a má to takový charakter, klasický dřevěný domky, ale normálně v létě tady bývá chladněji, v zimě tady bývá i, říkal mi kamarád, co tady bydlí, i pod nulou tady měli dva dny nebo jak dlouho. A teď jak tady chodím, tak cítím stále, že tady topí dřevem, je cítit kouř ve vzduchu, takový typický ospalý město. Máš to nově natřený? No open campfires. Máme dole jsme ho dělali, ne? No, a proč to tam nemá? Byteček s kuchyní, s ledničkou, pokojíček a jídle. Vlastní koupelka. A výhled na bazén. Ale musím říct, je tady mraky lidí. Spoustu dětí, to se divím, kde se tady berou ty děcka. Nějaký propriety, šampon, conditioner. Mé jídlo tady jsou pro 4 lidi, no, na 2 dny. Tak se nebudem tak často mejt, no. Kuchyňka se vším všudy. Je tady nějaký sušenky. Horká čokoláda, to je dobrá, to znám. Tady Milo. To jo, tady mají víc věcí, jak v nějakým hotelu. Coast, roasted, co je tohle? Káva, cukry, čaje. Lednička. No jo, plná penze tady, plná penze. To se bude hodit. Jak jsem říkal včera, tadyhle právě v těch místech ta voda je horká a vidíte, jak se s ní páří. Je ráno a teďko je ještě chladněji. Je mlha všude asi, tak nějak. Ale tady to čoudí z ty vody. Různý papoušci tady řvou po ránu. Havraň a vrány, taky slyším nějaký. Tady si vyhrabeš víru, lehneš si do ní, je to příjemný. Ta voda je teplá. Vzduch má teďko, já nevím, 15-16 stupňů. Rosa je všude. Ale ta energie přírodní, to je to. Ptáci tady řvou, hned po ránu. Lidi ještě spí všichni. Je 6 hodin ráno. O to je to lepší, že tady nikdo neotravuje teďko.
Tady ty bazénky, tohle je nejstudenější bazén. To je od nejstudenějšího k tomu teplejšímu. A pak ještě vevnitř jsou další, myslím, 4 tam bývaly. Ty jsou vůbec teplý. Ráno, 6:30. Tak tady už jsou jenom teda 3 bazénky a tenhle ten je myslím nejvíc teplej. Je to celkem teplý. Nebo není tolik teplej. Tenhle by měl být asi nejstudenější. Moje plavky jsou ještě od včerejška mokrý, takže jsou trošku studený teďko po ránu, tak to bude na rychlovku. Mám ty plavky ještě mokrý od čereška, takže jsou pěkně ledový. Tak musím hupnout do ty teplý vody. Jinak ty brděle, celkem zmi. Tohle je příjemné. Tak tohle jde. Teplou vodu tu já můžu, ale nemůžu tady být dlouho, protože bych dehydroval. Pěkně prohřát ty kosti. Ten nos mám studený, jak to chladno, ale to je příjemný ten to chladno okolo. Teplá voda. Pak akorát to vylíz bude docela těžký. Počkám, až začne svítit slunce. Tadyhle to je to nejteplejší místo, tady teče ten pramínek, ten horkej. Je to znát. Je to horký. No, tady v té příjemné teplé vodě jsem se pěkně rozseděl. Ani se mi nechce ven, podívejte za mnou. Chcete vidět ještě taková noha. Je chladno, je 12 stupňů. Je 12 stupňů teďko. Přes den je tady 32. Ta voda bude mít 30 možná, no. Takže se mi vůbec nechce ven. To je okamžik pro odvážné. Jak moc jsem odvážný. Já to cítím na tom nose, jak ho mám chladné, jak ho mám studené, kyštičko. Ale zase není dobrý se tady vysedávat v tu horký vodě tak dlouho. Tak já jdu. Teď je to dobrý, ale teď musím skočit do peřiny rychle, abych nenastydnul. Jsem si nevzal ručník a naštěstí to nemám daleko, takže přeběhnu. Odpusti se mi páří. Tak. A teď mám zábalovou proceduru, klid na lůžku. Bufetové stoly k snídani, plná penze. Kolem Innotu je několik jezer, takovýhle jezera. Wetland se tomu říká jinak. A je to příjemné místo na pozorování různých druhů ptáků.
Kamarádi Slováky máme. Je? Já se trošku stydím. What's your man? So from Czech. Jo, starý dobrý časy, to ještě v Inotu byla otevřená klasická hospoda s takovýmhle barem. Všelijaký takový ozdoby tady měli, co kde nazbírali hady tady v láku. A dalo se tam i tancovat. Místní se tam vždycky sešli a takhle tam zapářili by s něma. Bejbávalo to, mělo to svůj charakter. Dneska už to není takový. Já jdu na proceduru, dneska jsem si připlatil za procedury, když jsme v těch lázních, bohužel je lázeňská sezóna úplně v největším rozpuku, takže musím jít brzy ráno, jinak nebyl čas, podívejte se ještě Paříž. Já jsem si zaplatil bahení a písečný zábal a k tomu samozřejmě potřebuju propriety vlastní. Tak já si to tady budu muset rozložit za chvilku. A koupím se. Protože jsme v největší lázeňské sezóně, tak já jsem si musel přistat, abych si mohl udělat svoje procedury. Jsem si připlatil bahení a píseční proceduru. K tomu budu potřebovat tenhle rejček. Protože všecko si tady musíš dělat sám. Takže, tamhle všude voda je teplá a musíš si vykopat vlastní jezírko. Ale hygienu tady musíme dodržovat. Takže mám ten rejč s sebou, si budu moct použít pověsit svůj župánek. Je to bahínko. Písek. Jen ty ptáci, svůj dech a ty projíždějící auta jsou tady s sebou. Tak jsem po příjemných procedurách. Teď už začíná pomalu svítání. Je nejvyšší čas se vrátit na snídaní. Plný bafečko. Máme to tady s plnou penzí, že jo? Tak abych o něco nepřišel, že? Kurňa, chytl se. Tady můj kabátek. Tak honem na snídani, než to ty hladovci všichni tady vědí. Máme začíná ten východ, my, že jsme tady na kopci, tak to malinko je později tady. Ale na tom stromě už je to krásný, ptáci tady hovoří. Takže teď je nejvíc čas se jít. No chviličku si dám pauzičku na lůžku, tmavý zábal a pak se brhnu na to žrádílko. Tohle jenom pro srovnání, když v Inotu zaprší, nebo v okolí, když zaprší, tam ty jezera se vylejou a do toho potoka se dostane spoustu vody. Celý tom údolíčko tam, jak nic je sucho, tak se takhle zahlaví.
všechno zazelená. Je to zajímavý vidět, je to velký rozdíl, tam je tak akorát pokotníky vody, tadyhle budou tak 3 metry vody. Po snídani jsme se dali na cestu domů a na zpáteční cestě jsme se zastavili na Lake Ichem. Tohle je kráterový jezero, nemá to žádný přítok vody a je tady taková kavárnička. Po řece, po jezeře, po hladině je tadyhle ta elektrická loďka a tohle to je skonc, nepovedená buchta s marmeládou a ze šláčkou, ale chutná nám.